Protože jedna vlastně z hlavních věcí, který já se věnuju a který zbožňuju a který dělám, jak už jsme se o tom bavili v tom tajsku, mě baví ta práce s těma dětma. Mm -hmm. Protože komu jinému člověk by měl předávat tu zkušenost, kterou nabral za celý život než té budoucnosti, to znamená těm dětem. Ať už je to náš malý, nebo ať to jsou děti ve školách, tak mě si školy dneska dost často objednávají. Já vlastně jsem, když je školní dok, tak já jsem třikrát v týdnu na nějaké škole mm -hmm. a přednáším a přednáším na téma cestování. Přednáším na téma dopadu člověka na planetu. O tom vlastně z vlastní dokumentace, kterou jsem nabral po celém světě, nebo ne po celém světě, ale těch, v těch částech světa, kde jsem byl, tak já jsem se zabýval třeba i tím, jak se chováme k té planetě, jak by se to dalo zlepšit, kde je nějaký pozitivní příklad, kde je zase jako negativní příklad. A prostě jen z toho videa a té fotografie tak těm dětem jako vzdělit mm -hmm. to, jak je důležitý myslet i na to, že, že to není úplně zadarmo jo, a že, že prostě to moře není odpadkový koš a ten les taky není odpadkový koš a že je potřeba opravdu jako přemýšlet a opravdu jako nějak se chovat. A je to úžasné, protože vlastně já dneska spolupracuju to jsou desítky, možná stovky škol po celé České republice, kde si mi vlastně objednávají, kam já přijedu. A ať už tedy mluvím na, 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 téma, jak se lítá s dronem po světě, nebo, nebo samozřejmě o tom Hanzelkovi a Zikmundovi, protože to mají školy rádi. I z toho důvodu, že Hanzelka se Zikmundem z různých důvodů nejsou v učebnicích, ale přesto to jsou Dvě obrovské osobnosti, o kterém by prostě ty děti měly vědět, že tady někdo takový byl. Mm. Protože oni jsou důkazem toho, že všechno na světě je možný. Že Když budu mít sen a půjdu si za ním, tak i v době, která tenkrát byla, tak můžu překročit ty hranice a, a všechny ty mýty a opravdu obět svět ještě autem a, a dělat to, co mám rád a to, co mě baví. A jsem toho názoru, že když budu se věnovat jedné věci, a jedno, jestli budu lékař nebo, nebo truhlář nebo sportovec nebo muzikant. Ale budu se věnovat jedné věci a dám do toho, dám nějakou oběť na stůl. Uh, opravdu se budu soustředit na to, jenom budu se v tom vzdělávat, tak můžu dojít opravdu do končin, který mi zůstávaly dlouho jako zavřený. Že skutečně člověk se tím může posunout do své, mm -hmm. který by o to ani sám nečekal. A mě by nikdy nenapadlo, protože když jsem chodil do školy, tak já jsem byl hrozný zlobič. A v té škole jsem nedával žádnou pozornost a když měla být nějaká přednáška, tak jsem na tu přednášku radši ani nešel, protože jsem si říkal, jako, že zase někdo to... A teď vlastně jako pocituju obrovský vděk a mám z toho obrovskou radost, že já mám dneska přednášky třeba pro 500 dětí na jednu, pro 400 dětí na jednu, po různých kinech, kulturních centrech, školách, tělocvičnách, jo, aulách a tak dále. A opravdu těch, těch, diváků je, těch diváků je Deseti tisíce v tuhle chvilku a oni poslouchají s nastraženýma ušima, ať už o tom Hanzelkovi a Zygmundovi, nebo o těch dopadech člověka na planetu, nebo o tom, jak se lítá s dronem, nebo o dalších věcech, jako o kterých vlastně jako mluvím. A je to neuvěřitelná zpětná vazba, která mi dává takovou energii zpátky, abych to jako dělal dál. Mm -hmm. hrozně, mi to, hrozně mi to baví. A vlastně to funguje i skvěle s tím, že mohu jezdit, dejme tomu, do té východní Asie i s tím naším malým. Mohu připravit přednášku o tom, jak devítiletý kluk vnímá to, že se setká s varanem, nebo že poprvé v životě se potápí a vidí třeba toho nemá, že jo, který ho všechny děti znají, nebo kdy sahá na různé rostliny, nebo kdy pronásledujeme divoký slony někde v Národním parku Kaosok. Jo. A i vlastně jako to do toho můžu zapojit a prostřednictvím toho dítěte to vlastně jako to přiblížit blíž tomu jinému hmm. děti. dítěti. A oni potom Oni mi potom dávají krásnou zpětnou vazbu, oni mi potom píšou zprávy že jo, na těch sociálních sítích a jejich rodiče mi píšou zprávy, jak jsou nadšení z toho, že uh, jsou, že to dítě vlastně jako se za něčeho, jako, jako že je zaujatý najednou a něco, něco, chce dělat, protože víme, jak je to dneska těžké. Uh, ty děti dneska preferují ty tablety a, a mobily a chtějí hrát to to Bravko a, a další Spoustu věci. Další, jasně, no. jo, místo toho, aby, aby dělali to, co jsme dělali my, jako děti. Já vím, že samozřejmě ta doba se změnila, je jiná, jsou úplně jiné možnosti v dnešní době ale je krásný, že i přesto všechno, v jakém rozlítaném světě ty děti dneska žijou, tak dokážou vydržet dvě vyučovací hodiny, 90 minut, sedět na zadku a s nastraženýma očima uč, poslouchat o tom, jak jim ukazují videa, jak jsem se setkal někde tamhle s kanibalama, nebo jak jsem natáčel medvěda na kamčatce na dron, nebo jak jsem natáčel Další jiné věci, špinavý pláže a, a ryby, verliby, který umřou a vyplaví je moře, protože snědli obrovskou kus nějakého plastu. Jo. Takže, takže ty školy to vítají, a je to boží, je to i na mých, na mých webových stránkách, mm. jsou, jsou i ty témata, které vlastně jako ve škole můžu prezentovat. A, a už se těším na další školní, už se těším na září, až, až zase půjdu do školy a budu zase pracovat s dětma. To je fakt jako zajímavý téma, jo. i pro ty děti, a když se spomínám na mý školní roky tak bylo málo takových zajímavých aktivit. A tohle to si myslím, že pro ty děti, a když se od toho ještě elegantně vsune právě e, jakoby ta záchrana té planety a tyhle tak. ty věci, tak si myslím a věřím tomu, že i třeba moji malou teďka nastupuje do 6. Šest, do už. No půjdevka. tak to už je. Tak si myslím, že tam přesně, že by jí to zaujalo, protože ten program často bývá hodně monotónní no. a hodně se to opakuje. No, no. Jo, nějaký kino, nějaký divadlo a toto a tím tak končí a tohle by mohlo být zajímavý. To musím taky vymyslet, abych tě dostal do školy, aby si tě poslechla, protože si myslím, že je co a bude to zajímavý. Jo, no já vždycky říkám, že je lepší jednou vidět něco na vlastní oči, než o tom tisíckrát slyšet z vyprávění. A samozřejmě ty učitelé mají svoje učebnice, mají samozřejmě nějaký systém toho, co mají dělat a, a byť třeba zrovna jako v tom zeměpisu já se setkávám, protože mluvím hlavně s učitelema zeměpisu, dějepisu jo, a, a přírodopisu a podobných, podobných věcí, tak tam je vidět, že oni jsou opravdu jako dneska, oni jsou neskuteční, jo, oni si připraví tu výuku, oni použijou video oni, z YouTube nebo použijou prostě nějakou mapu, dneska mají všichni ty interaktivní tabule v těch třídách, takže ta výuka je úplně jiná, než byla za nás. Jo. Ale samozřejmě s tím, když já se tam objevím vlastní dokumentací ještě z té dané destinace, tak pro toho učitele to je vlastně jako taky obrovský, obrovská motivace k tomu, aby si třeba doplnil ty znalosti a těm dětem to mohli přiblížit nějakou podobnou formou. Takže nejen, že to motivuje ty děti, ale motivuje to vlastně i ty učitele a celý vedení školy, což je, což je skvělý. A ten rozsah těch škol je teda napříč základními, středními a vysokými školami? Ano, hlavně nejvíc, nejvíc určitě bych řekl, já bych řekl, že nejvíc jsou základky druhý stupně a potom střední školy, hlavně gymnázia a průmyslovky. Protože ty přednášky se dají vlastně vytvořit i různě jako na tu určitý téma. Když je to zdravotní škola, že jo, tak se prostě může mluvit víc o tom, jak funguje zdravotnictví ve světě na což dokumentaci mám, když je to dopravka, tak se můžeme bavit o nějaké logistice, toho, jak se přepravovat po světě. Mm -hmm. Je těch, těch témat je spoustu. Na těch základních školách je to hodně všeobecný. Tam je hlavně potřeba rychle měnit ty témata, aby ty úděl, děti ne. nestratili tu pozornost, a aby každý to téma bylo natolik dobrý a natolik zajímavý, že prostě na něm nechají ty oči. Jo? Takže, takže takhle.